vydali se na cestu ke kořenům ekonomické transformace. Skuteční peníze se točí mezi masem, pomerančema a autama. Objevili zaniklou fotbalovou civilizaci. Máme dvě žákovská družstva, která soutěží na úrovni krajské soutěže. Jako to si nikdo nedokázal představit, že jsem přijde nějaké Mnichov, nebo Drnovice pojedu do Mnichova. Ty děti, když šly ze školy, tak ti fanoušci, kteří už byli samozřejmě posilněni alkoholem, tak nám jich naházeli do popelnic. Našli zdroje financí, na kterých civilizace stála. Honza na toto byl hrozně šikovný. Dokázal zajistit Chemapol Group AS, partnera, jak se patří. Pak se provede takové malé kouzlo a na tomhle tom kouzle se vydělá několik miliard korun. Nalezli pravdu o zaniklých firmách. Ta původní banka, která ten podnik celý financovala, ta začne šílet, protože zjistil, že byla podvedena. Sestoupili až na samé dno, k pramenům poznání. Co se stalo v roce 89 v Česku? Stalo se, že se nepodařilo vytvořit žádnou elitu. Privatizace mohla být taky pochopená, často byla jako marxismus na ruby. Nakonec jsme zkrachovali, ten bankovní socialismus zkrachoval. Miroslav Petříček, Václav Bělohradský, Vladimír Benáček, Pavel Klvač a Petr Fischer. Jako průvodci na cestě do pravěku ekonomické transformace. Drnovické Catenaccio.